teď se můžeme těšit na souboj těžko do nážníku, vyjmenováváme kategorie do 100 kg. Odvino, vrhník, kochat, samo, Ostrava, Lukáš Zadrapa. Haki!
Takže tentokrát se podíváme ještě minimálně na druhé kolo. Ještě jednou připomínám, že pod rebrou stojí Lukáš Zátrapa, mistr České republiky v kombat sambo. Kombat sambo ostavuje také jeho domovský oddíl a jeho soupeřem domácí horník je MS Ostrava v červené rohu Ondřej Raška.
Vladislav.